Marku, gratuluju. První dnešní den. Jak se letělo? Můžeš po polsky. Bardzo ciężki lot, chociaż momentami dobra pogoda, ale parę razy zdarzało się zejść nisko nad szczyty. Cały czas się właśnie ścigałem tu z kolegą, który na Cirusie Bravo Yankee i Alfa Eco lecieli troszkę wyżej, ale na końcu po trzecim punkcie zwrotnym udało się pójść bokiem od trasy i zrobić małą przewagę wysokości i zabezpieczyć dolot tutaj przez ten deszcz. Jenom krátký překlad do češtiny z polštiny, tak těžký let, několikrát se zvedali z výšky štítů nebo z výšky hřebenů, vždycky se honili z Alfa Eco, což je Pavel Řežicha, potom Bravo Yankee, Honza Maret, a potom po posledním otočňáku se zvolil Marek trošku jinou stopu, víc doleva a podařilo se mu dohnat, nebo podařilo se mu nabrat ztrátu výškovou, teda dobrat vlastně výšku a doletět. Jak se latalo v dešťu tu? Adrenalin? Adrenalin, tak. Przyrządy nie działały. Widziałem tylko pole jedno może do przodu i dopiero zobaczyłem lotnisko, nie wiem, na 3. kilometrze, na 4. kilometrze dopiero lotnisko zobaczyłem, tak. Dobré, díky, jsem rád, že jsi doletěl. OK. Honzo, pořád si myslel, že jste ve vedení s Pavlem Řežichou. Nepotkali jste tam pořádný ten rozhodující zved? Tak já jsem si potom myslel, že jsem ve vedení, myslel jsem si první, že jsem třetí, protože kromě říct, že jsem udělal chybu a jsem se lovil na takový metříku tam u hostinka, tak jsem si říkal, no nevadí, tak třetí, ten byl dole, kromě říží 500 metrů pode mnou, že jo, Alfa Bravo, tak jsem říkal, tak dobré, tak musím to tak aspoň jistit na to třetí místo, pak jsem tam chytl dobrý 2 metr a oni tam přeskočili, tak byli pode mnou, tak jsem jim ujel, říkám, tak to asi vyhraju. Pak jsem přiletěl, nikdo tu není, dobré, ale naštěstí jsem si, že je tady v hangáru vítěz. Takže dobré to bylo, jako paráda. Co první čas trati, my jsme se báli těch bouřek na začátku směrem do Slušovic a potom zpátky na Vsetín, nedělalo to problémy? První čas trati nebyla špatná úplně, trochu bylo v tom údolí Rožnova, se hůř hledali stoupáky, jo. Já jsem vzal trochu zprava a šel jsem tam potom na ty svážky za Rožnov 2 metry a tam to bylo dobrý, ale jak říkal tady Marek, že bylo to nízko. No, blízko gór. Blízko, tak. Jo, základny byly 1000, nad letištěm jsme furt letěli 700, 1000, jo, teď jsme se tam tak střídali, míchali, hodně se letělo rovně, přestože to bylo nízko, takový pěkný kochací let, no. No na to vlastně doplatil kolega, dolądoval do pola. Tak, słyszałem, ale nie widziałem tego. Už naša partia tam pro něgo jali. Takže gratuluju. Klapka.